vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u skeče, ve kterém se podíváme pomocí automatické kresby na to, co je pro vás teď důležité, co máte vědět, co se děje ve vašem čakrovém systému. Takže já to nebudu zdržovat a pustím se rovnou do toho. Týká se to nějakého vztahu, kdy je vidět, že ten druhý s vámi počítá víc, než vy s ním. Dokáže si s vámi představit život, dokáže si s vámi představit to, že je s vámi jako v úrovni partnerské, je tam i touha o vás pečovat. Ale vy vlastně se tadyhle schováváte v té základní rovině, vám to není příjemné. Takže vy tu poodstupujete a je to jako kdyby ten člověk vás nějakým způsobem zaklínal nebo vás chtěl nějakým způsobem vtáhnout do nějaké hry, ve které vy nechcete být. Stává se to pro vás hned v tu chvíli těžké, ale ukazuje se tady na jakousi blokaci v první čakře. Týká se to závazku, který nechci přijmout. Je pro mě snazší poodstoupit a schovat se a nemluvit a neúčastnit se dialogu, než pomenovat to, že mám strach z nějakého závazku. Mám tady totiž nejasnou představu o své budoucnosti a mám vlastně zmatek v tom, co sám vlastně o sobě chci. Je tady zároveň ale také andělská ochrana, to znamená, že vás to drží v té situaci, v podstatě jako kdyby vás to drželo v šachu, ale to proto, abyste si nepoškodili nějaký velmi důležitý vztah svého života. Ta andělská energie rozpouští vlastně ten strach z toho vnitřního závazku. Mně teď chodí, že se to nemusí týkat nutně vztahu k člověkovi, ale vztahu třeba k nějaké práci nebo vztahu k nějaké záležitosti, kterou vy teď nejvíc řešíte. Ale v momentě, kdy to začne být vážný, tak vy tam poodstupujete. Nevěříte si, že máte dostatek sil na toto zvládnout, ale je to jenom ten převlečený strach ze závazku. Sil tam je dostatek i schopností. Všechno to, co máte vědět, k tomu vztahu víte. Ale z nějakého důvodu vám to přijde celé žinantní. Takže vlastně vytváříte energii takového odpuzování. Můžete si to představit jako silný proud vody, který toho druhého člověka odnáší vlastně pryč a všechny jeho argumenty a všechny jeho důvody a všechno. Je to takový totální vlastně nezájem ve výsledku. Dělám, že se vůbec nezajímám. A dělá vám to také nějakým způsobem radost, že se z toho umíte takhle vyvlíknout. A ještě si k tomu tleskáte, jakože jak dobře jste to vymysleli. Takže vy si to vlastně úplně překrucujete. Myslíte si, že děláte to nejlepší a ještě si to oslavujete. No, ale to srdce jako s tím nechce mít nic společného.
To se tady dělá úplně takový úprk do zaječích. Takže vy vlastně jako vypouštíte z téhle z té záležitosti úplně své srdce. Nezohledňujete to, co říká. A to srdce tam stojí jak nějaký běžkář na nějaký magistrále a schlíží na tu scénu a jenom se diví, jako jenom to, nebo diví, pozoruje to, no. Ale nemá s tím vlastně nic společného. To je zajímavý. Úplně je takhle jako mimo. Nepřijde mi to, že to je takhle jako lineárně, nepřijde mi to ani... Přijde mi to tak jako, že to je šoupnutý do dálky, jako úplně do 3D nějakého prostoru, to srdce. Abyste ho nezahlídli, když se otočíte. A to jsou věci. Jako snahy úplně vykličkovat v té komunikaci nejlíp, jako já tady vůbec nejsem dostupný, nezvednu telefon, neodepíšu na SMSku, nic neexistuju. Nechci nic vědět o té věci, nechci nic vědět o té záležitosti. Ne, to je silná blokace v úrovni třetího oka. Úplně jako když by mi, úplně to jako kdyby mi hlavou prolít nějaký kopí, úplně fš. A uvízlo to v té hlavě. A víte, co mi teď přijde? Jako když to říkám, tak úplně jako kdybych viděl někde, v nějakém filmu, v nějakém seriálu, něco, co je hodně traumatický. Mě to energeticky zasáhlo. Já se s tím vnitřně nesrovnal. A ovlivnilo to nějaký můj konkrétní vztah. Že vlastně to, co já tady vidím, je, jak někoho nevědomě ovlivnil televizní pořad, film, seriál, kde bylo něco hodně násilného, jak to vniklo, jako to kopí, když to tak řeknu, do toho třetího oka. Tam to udělalo silnou blokaci. A já si někde v duchu jakoby řekl, no tohle to v žádném případě se mi nesmí stát. Takže vlastně se odděluju od něčeho, co mi tady nabízí svůj čas, svůj prostor, svoje všechno. A já to úplně odmítnu. Tady mi to trošku připomnělo jako vrtuly nějakého, chtěl jsem říct korábu, ale koráby nemají vrtuly, nějaký lodi, šroub a tu vodu, jak víří vodněji. Zajímavý. Podíváme se, co na to karty. Vezmu pátou od spodu, až to zamíchám. Jedna, dva, tři, čtyři a pátá. Kalcit růžový. Toužíte po vlídnosti a laskavosti? Pečujete o sebe dostatečně? Myslíte na sebe sněhou? Máte se rádi? Buďte k sobě laskaví. Obklopte se milujícími přáteli a rodinou. Buďte sami sobě tím nejlepším přítelem. Potom se stanete lepším přítelem i druhým. No tohle to mi vlastně přijde, že je přesně ta kvalita, kterou vy teď potřebujete. Že to má nahradit všechno tohle, to, co jste někde nasáli prostě z televize a z blbých scénářů a myslím ve smyslu, že nejsou ze života. Anděl laskavosti. Neustále mnou proudí životodárné vibrace.
Jsem sám k sobě laskavý, uvědomuji si, že díky laskavému srdci se mi v životě povede lépe. Jsem laskavý a pozorný, a to nejenom k ostatním, ale i sám k sobě. Věnuji se svým kamarádům. No pořád mi tady pod tím andělem laskavosti jako chodí to, že jsem si přetáhl i vzorce nějakého chování od někud z nějakého programu, kde se někdo silně vyhraňuje a je extrémně se potřebuje prorazit. Jako úplně mi to tady teď chodí jak třeba kočičí žena, jo, z Batmana. Jo, že vlastně jako postavit se sám za sebe, bojovat sám za sebe, ale vlastně to je nějaký nezralý mi to přijde v tomhle tom případě, že tadyhle už máte postoupit dál. No, tak uvidíte, co vám k tomu přijde. Takhle se nám to dneska vykreslilo. Tak se budu těšit třeba příště. Mějte se. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šust, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Rezimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.